Položením květin u pamětní desky umučených mladoboleslavských odbojářů si Mladá Boleslav v pondělí 15. března připomněla 82. výročí okupace Československé republiky německou armádou a následný vznik protektorátu Čechy a Morava. Pietní akt vzhledem k platným vládním nařízením probíhal v časových intervalech. Nejprve položili květiny náměstci primátora Mladé Boleslavy Daniel Marek a Miroslava Kašpárková. O 15 minut později pak členové Mladoboleslavské jednoty Československé obce legionářské. My jsme byli postaveni před to rozhodnutí, jestli vůbec takovouhle akci uskutečnit nebo ne. My se domníváme, že i když zažíváme nelehké časy, tak je potřeba si připomínat významné milníky a dějiny našeho národa. Proto jsme se rozhodli, že ve velice skromném kruhu si tu událost připomeneme jenom položením květin a věnců. Připojili se k nám i zástupci města, zástupci roty aktivních záloh, takže v určitých intervalech se tady vystřídáme, položíme květiny, zapalíme svíčky. Bohužel opět, jako už minule, jsme se museli sejít jenom takhle v omezeném počtu z důvodu situace, která u nás v republice panuje, takže nám je to velmi líto, že každý rok se tady scházíme ve velkém počtu a vzpomínáme a uctíváme památku a vzpomínáme si hlavně teda na 15. března, na den okupace, na to výročí a 16. března vyhlášení protektorátu. Věřím, že příští rok už ta situace bude lepší a sejdeme se tady v plném počtu a je důležité nezapomínat a předávat ty zkušenosti nebo ty paměti z těch lidí, kteří to třeba zažili, nebo ty nejbližší, kteří o tom hodně vědí, těm dalším generacím, abychom nezapomněli. Pieta v souvislosti s 15. březnem se u kasáren na Jičínské ulici koná každý rok. Je věnována mladoboleslavským občanům, kteří v době okupace položili své životy za osvobození vlasti. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.